Ahoj, vítejte u mého dalšího tutoriálu. Dnešní tutoriál se bude týkat vlastně jak si udělat vlasy v mašlí jako. No, já nevím, co dodat. Tak jdeme na to. Takže, jak si uděláme vlasy z mašly? Je to jako, z vlasů si uděláme mašle takhle. Memem si nějaký hřeben, je to jedno. Já teda používám nějaký takovýhle, ten hřeben. A nebo používám prostě tenhle ještě hřeben, tenhle, jo? Tak a jdeme na to, takže já si rozčešu vlasy. Jelikož já budu mít někde ty vlasy vlastně na nějakým části, na nějaký nahoře části, takže já budu mít mašle tady nahoře, jo? Takže tady budu mít nahoře, tady takhle, takže tady takhle budu mít, no tak. Tak, že tam si všechny ty vlasy musíme rozčesat a dát si tam na tu stranu. No to bude strašně těžký, jakož toto vlastně, tento tutoriál je dost hodně těžký, takže vezmeme si, takhle máme ty vlasy, vezmeme si to, já spíš jdu asi ze zadu se otočit. Takhle. Tak, a uděláme si z toho vlastně, trochu si čas necháme, jo, to takovou nějakou část si necháme. Ahoj. A vezmeme si a vezmeme si gumičku a uděláme z toho brdo. Já vždycky většinou si beru ty, co máš je slavnost, nebo do školy třeba vždycky holkám to ukážu. Tak, teď si uděláme takový nějaký, asi takový nějaký, prostě, no, ten důlek, malý, a on totiž málo vlasy, tak mám malý. Tak, teď si rozmístíme asi, když dala půlka, což asi nějak takhle, a dáme si tam ty moje vlasy. Takže to všechno si vezmeme a dáme takhle. A no, se to nepovede, ale prostě musíme si říct, že vaše vlasy si musíte vzít. A jelikož, to spíš asi jako zamokám, jelikož já budu mít takovou menší mašli, tak bohužel musím mít více vlasů na ten podklad. Tak. Jako si vezmeme nějakou nějaký sponky nebo pinetky. Jo. Tyto pinetky, jo. Tak a prostě zapíšneme si to tam a doladíme. Jelikož já teda mám málo vlasů, takže nějak takhle pořádně utáhnout, nějak takhle bych to mělo vypadat. Jestli mě vidíte pořádně, tak nevím, takže tak to má vypadat, jo? Takže nějak tak. No a pokud tento tutoriál vlastně jste zvládli bezpochybně, no tak můžete to zkoušet furt dál a dál, dokud prostě to neuděláte. Jako já třeba něco dělám. Tak ahoj!